Takže čau, moje jméno je Dalo a já vás vítám u nového videa, no a dneska jsem tady společně s Pevnostem. Čau, Pevnoste. Zdravíčko. No a Pevnoste, co budeme dělat v dnešním videu? Dneska budeme hrát na těchto zajímavých ostrovech a budeme těžit emeraldové lucky bloky. Ano, přesně tak, pevnost se tady změní ve Sirenheada a budeme společně rozbíjet tady tyto ostrovy a na konci si dáme mezi sebou takovou menší bitvu, teda bude záležet na tom, jaké budeme mít věci, protože taky se může stát, že všichni odbouchneme, že jo? I to je možné, hele, těžko říct, jo. I to je možné, takže proměna za 3, 2, 1. Teď. Tak, parádička, načasované. Tak jo, takže jsi Sirenhead a my teda asi můžeme jít teda na to. Tak já začnu asi tímto stromem jako první. A jo. Zlaté jablíčka, tak to jsem dostal výborně, tak to si hnedka, že bych si jedno snědl. A... To není fair, ne? Takové dobré věci, to jak jsi dokázal? No, já nevím, jsem prostě dobrý, že jo. Mám štěstí, ty jo. O, houba. Proč ne? Dostal SpongeBoba, easy. Houba? Houbičky, jo, ty tam jedeš houbičky, jo. Jo, přesně tak, proč ne? Hej, víš co? Ty vole, ne, oh, jsem se lekl. Ou, no, trošku mi tady povybuchovalo, ale upřímně, no. Jo, no. Hej, Pevnoste? Co kdybychom si třeba pustili, co kdybychom si pustili nějakou muziku, která se hraje v Mexiku? A to může, co kdybych ti já pustil sirénu, poslouchaj tyhle zvuky. Ne, fakt, vypni to, to je fakt hrozné, ne. Okej. Jo, fakt, přestaň. To je co sirénování? No, to je fakt bomba teda. Ale beacon. A to už musí být, ne? Pořádné beacony a takové věci. No, pořádné. Sirény pořádné, že? V tom případě. Ale no, Heroes Villager. Ale... Tak co mi dáš? A já nemám diamanty, takže asi nic mi nedáš. Ne! Je to tak, okej. Okay. Prostě rip polovina lucky bloků, protože mi prostě zmizly. Kvůli toho unlucky bloku. Jo, a teďka jsem dostal emerald. Fakt užitečné, že jo? Buď rád za takové dobré věci, ne? To by jinak nešlo. No aha, magenta dáje, tyjo, to jsem si fakt vždycky přál. Copak, míraš? Tak tohle to si hnedka vypiju. To je to si studánku. Ale já mám potion o vlak a mám ho na 5 minut, takže... Hodně štěstí v bitvě. Ale tak to, já tam mám studánky, ale raději nebudu otvírat, protože... mě to asi tak nějak stačí s těma věcma, upřímně. Já už... Jo, tak to jasné. Ty, já jsem dostal věci. Že na tebe vypustím sirénu. Ne, fakt uklidníme se, jo? Takže se uklidníme. Aspoň by byla sranda, ne? Pořádná. Oh my god! Lidi, já jsem dostal Heroes Potion. Tak to není určen pro tebe, že jo? Tak nejsi hrdina, ne? Jo, kež bych dostal čestku. No, tak a ne jo. Třeba to creepera. Takže rychle vypij ten Heroes Potion, než mi zabije ta vička. A nebo umřeš. Ty jo, on vybouchl a já jsem přežil. Já jsem doma přežil. Máš rozumu, no, ty jo. No, přesně. Ne! Haha, ale já mám fire resistance, takže já jsem se lavina pohodičku vyplaval. Takže lava koupel ti nevadí, říkáš, jo? Ne, k čemu, však já mám fire resistance, ani nevím na kolik ještě, prosím tě. Pff. Asi na dlouho, ne, s takovou. No, tak s takovou fakt na dlouze. To jo, tak jako, co si budem, teďka mi fakt jakože přálo štěstí. Well, there's your problem. No, to je tvůj problém, no, přesně tak. A jako co mám dělat s tím bedrockem, nebo co? Nic, to je prostě tvůj problém. Velký lucky block. Prosím, ne TNTčka. Budou TNTčka. Ne, dobré, ale no, a vlastně chytil jsem ty věci, že? Víš, co je nejhorší? Že no, já mám sice lag na 5 minut, ale zase takový lag jsem neměl a mám tady plno věcí, které absolutně nepotřebuju, takže já to tady takhle... Já jsem kraten. No, já jsem vyhodil něco, co jsem nechtěl, takže já to takhle vyházím. Až takhle, jo, ty jo. Jo, přesně tak. Ale, pevno stavíš, co? Mhm. Já mám pro tebe takový jeden lektvar, nechci si ho vypít? Ne, fakt díky, nepotřebuji. Ne, fakt, tak... jako sirení hlavu, návím si ho. Ne, dobrý, já si nechám to, co mám, hele. Jo? Mm-hmm. Ježiš, ne, proč já, sakra, lidi. Jo, bomba, já jsem si tam zotva nastavil spawn point a už do mě střílí ten voca starý kostlivcovitý, hej. Ej, tak aspoň, ej, víš co, ne, buď trošku chábr, ale velký lucky block, prosím, no, se dobrá. No, TNTčko, oh yeah. No, jasné. Well done, why not? Já mám z toho takovýhle skyblock. Hej, teď ti konečně padl emerald block. Hej, ne. Kámo, ty máš štěstí víc jak rozumu, teda fakt. No, právě že štěstí už moc nemám, protože už nemám svůj lucky potion.
Hej, ale ty máš hodně štěstí, když jsi z Emerald Lucky bloku padl vlastně Emerald Lucky blok. Teda, ne, že... ne, tu je zase ten Horseman, podívej se na to, on tady zase lítá, on tady zase lítá. Však na něm není ten skeleton. No já vím, no, protože jsem tam dal peaceful radši. Amatýr. Kam padáš? Ne, Bob, Bob, Bob! Aaaa, jak je možné, že já si řeknu, že vykupu jeden blok pod sebe a on se mi tam normálně ukáže Bob. No, dobrá, aspoň čeho můžu shodit, tyjo. One is lucky, one is not. Tak schválně, no. Aha, pasty, aha. A tak, on, tak ten druhý, pojď, no, otevři ho. Aha, tulipán. Co to bylo? Tulipán. Tak to nebylo tak špatné. A, však, proč ne? Jo. Dívej se na Sirenheada tady na kopci, vidíš, jak už jsem připravený. Jo, já jsem tež připravený. Normálně, víš co, já ti to řeknu takhle. To je takovej pech, že vždycky ten, kdo to točí, tak má v tom videu smolu. A vždycky, vždycky je. No je to tak, však právě, to tak je vždycky všude. To je prostě youtuberské pravidlo, ten, kdo točí, je vždycky největší láma, no. Teďka zdechneš, máš tam ten tyčka, ej, čau. Já ti to říkal. Víš co, Sašo? To je hrozné. No, aspoň mám Dia Sword. Tak co, už jsi připravený na soboj, když máš ten Sword? No, no, víš co, určitě. Ne, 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 umři. Je po ní, v klidu, Bedfur, já vím, co mám dělat. Co tam máš za netopíre? Hele, já nevím, ale mám tady Evil Potion. Jo, Evil Potion? Jo, Evil Potion. Tak co, jsi ready na fightung? Jo, jsem. Tak, dáme fight tak na 3 smrti? Ne, moje heroes věci. Tak už se na to vykašli a pojď na boj. Počkej, ne, můj laky, jo dobré, tak já víš co, já už jdu na to, já jenom potřebuji nějaké... Já potřebuji jenom nějaké bloky, jo už mám bloky, takže už se tam můžu k tobě dostat. Hej, čestka. Mhm. Takže počkej. Počkej, počkáme chvilinku jenom. Tak, a jdem na to? Jasné, jdeme na to, hoku. Tak jo, tak já se zkusím nějak k tobě dostat. Jasné, no pojď. Aha, tak to se asi k tobě moc nedostanu. Aha. To jo, počkej, já, ne. To bude srandička, co ne, to okolo? Já ještě věřím, že dostanu ještě něco dobrého, abych tě mohl... Šíp do hlavy! They ask you how you are and you have to say that you're fine, but you're not really fine, you just can't get into it because they will never understand. Why I'm fucking here? Ne, můj druhý evil potion. Já víš co, neboj se, já tě dost... Jo, to je ončo. Tak tu máš headu a čau. Jo, díky, stejně jsem dostal blindness a slowness na 30 sekund. Tak jsem normálně, si pomohl, jasně, víš co? No. Já jsem dopadl tak, že nemám vůbec žádné věci, takže mi už nic jiného nezbývá, než tě jít zabít. Jo, tak já jsem teďka jako se říkal, jestli byš takový blázen nebo ne, ale jako nakonec si byl, no. Tak má si na svůj vlastní ostrov, nejmí jasnou šanci se respawnout a dáme další kolo, no. Jo, přesně tak, takže 1-0, 1-1 pro nás oba. Počkej, jak 1-1? Už jsem tě dvakrát zabal. Jsem zabal dvakrát? Okej, okay, tak 2-1, tak jdem na to? Počkej ještě. Já máš toho králíka. No jo, ale jakože jsem nastavil chat, Vado, počkej. Moment, vydrž až jdu na místo a dáme další kolo, vydrž. Tak, já si jenom vezmu aspoň nějaké tyhle. Já padám. To se tež nepočítá, že padáš tyčka. Jo, mi to jasné. Fajn. Jak já jsem potom ready, tak potom řekni, jestli se mi zeptá, jestli jsem ready, já řeknu, že jo. Ok, tak já jsem tež ready. No tak myslím, na to máš zeptat do videa, ty chod. Aha. Hej, sirení hlavo? Nebo sírová hlavo, jsi ready? Mám na tebe pustit sirénu? No to víš jo, vůbec to nezapíne ani. Hele, aha, jsem ready, no, vem si ten svůj potion, který jsi chtěl vzít, no, vem si ho. Ne, já mám tady, já ti vykradu čestku. Já tam nic nemám, takže to je v klidu. Ne, že ne? Ne. Když to jsem no, neměl dělat přesně. No, ty lucky bloky tě zabijou a potom prohráš, takže úplně easy tohle bude. No. To nebude zase až tak easy, neboj se, nemusí se bát. Bude to ještě víc easy, než si myslíš, že to je. Ale víš co, já jsem tady udělal velkou chybu, já jsem udělal díru do té studánky, přes kterou si do mě mohl hodit Evil Potion. Mm-hmm. A já jsem ji teďka zazděl, protože jsem si vzpomněl, že vlastně bych akorát s takovouhle umřel, víš? A myslím, že ten no jasné, no. Však snad chcípneš, to je jedno, jestli dřív nebo později. Jo, vsadíme se. Jasné, vsadíme se. Dobře, ta stránka tě zabije, ty se spadnou TNTčka a čau, ne? Doufám, že spadnou TNTčka a zabijou tebe, no tak ne. Ne, máme tady diamond bloky, teda diamondy. Oh shit. Co jsem komu dělal? Víš, co se denní hlavu pokračujem?
Jo, jsi lama, čau, čau, tak čau. Ne. Říkal jsi, pokračujem, tak jak to mám chápat tady? Ale, víš co, já bych to řekl takhle, Vyhrál jsi sirení hlavou, jsi prostě sirení hlava. Tak jdu si pustit tady svoji sirénu na vítězství, tak. No, to je hrozné, boha jo lidi, co jsem komu udělal, že musím poslouchat takovýhle zvuk. Lidi, mějte se krásně, tohleto video je jedna velká smůla pro mě, jak vidíte, mám tady šíp v hlavě. Pokud se vám tohleto video líbilo, tak zanechejte like, dejte mi odběr, sdílejte to mezi kámoše, dejte odběr tady k Pevnostovi, odkaz na jeho kanál máte v popisku, začněte mě sledovat na mém Instagramu, který máte momentálně vpravo nahoře, nikdy jim tam mám sem dalo. Takže to by bylo pro toto video všechno, dneska to bylo teda se mnou Pevnost, mějte se krásně a zatím čus. Zatím čau čau. Čau čau. Ha.